Megapixel. Umění fotit. Dobrý den, vítám vás u našeho dalšího videa. Dneska je tady se mnou Martin Rák. Dobrý den. Ahoj Martine. Čau, čau. Martin je fotograf, krajinář a taky náš budoucí garant pro soutěž Rock s Megapixelem v roce 2017. Martine, představ se trošku našim divákům. Řekni jim, co děláš. Tak já jsem fotograf převážně krajiny a zabývám se tím vlastně v takové větší míře zhruba posledních 9 let. A já jsem vlastně začínal fotografovat v Českém Švýcarsku, který je, dá se říct, v Čechách mekou spousta krajinářů, protože je to krajina neskutečně rozmanitá na malém území. Jsem rád prostě najít spousta zajímavých a rozličných motivů. A vlastně já jsem tam jezdil už od dětství, takže ten kraj znám, a když jsem právě začal koketovat s tou krajinářskou fotografií, tak jsem prostě začínal na těch klasických místech právě tam, a potom samozřejmě jsem cestoval dál a vlastně baví mě fotit jakákoliv krajina. Takže říkal jsi krajina Českého Švýcarska, tam odsaď pocházíš? Já pocházím z Prahy. Z Prahy. Vlastně jakoby často jsem tam jezdil na víkendy. Je to meka prostě, no. Je to jako pro mě je to meka, myslím si, že spousta českých fotografů tam rádo jezdí. Aha. A samozřejmě v poslední době už je to hodně provařený, ty lokality jsou opravdu po ránu, obzvlášť nad spaným fotografama, takže přetížený. Není tam už ten klid, takže snažím se objevovat i nějaký nový místa. Já bych se rád vrátil ještě k tomu, jak jsi vůbec jako s fotografií originálně začal. Kdy bylo poprvé, co jsi vzal foťák, nebo jako co tě k tomu vedlo, jako nějaký výlety? Vlastně můj děda byl amatérským fotografem vášnivým a on jakoby sbíral různý starý foťáky a takhle, takže já jsem dostal od něj první foťák, já nevím, v 5-6 letech, ale už ještě když jsem byl mladší, tak jsem to prostě pořád viděl, protože pořád on si s těma foťákama hrál, fotil, takže jakoby mám vlastně k tomu vztah od malička. Takže on mě vlastně učil první základy, jako co je to clona, čas, nějaký zakládání filmu, tehdy kinofilmu, a takže jako od něj mám ty základy, a potom já nevím, mezi tím 10. a 23. rokem života jsem jako až tak moc k tomu netíhnul, a pak se to nějak vrátilo právě s příchodem digitálu, když jsem si koupil první zrcadlovku, což byl Canon 400D. A pak nějak, že se to nabalovalo, že potom přišel lepší skla a potom lepší foťák a tak dále. Takže tak. Pěkný. Říkáš Canon, takže to je ta technika, to bych asi jako ani nezacházel do detailu, když možná, co je úplně takovou jako klíčovou částí tvýho kitu, takže máš digitální foťák dneska, nějaký set objektivů, je tam rozdíl mezi pevnýma sklama a zoomama, nebo? Já používám vlastně výhradně zoomy, kromě 50 1.8 STM, protože to je vlastně takový mezičlánek nebo ohnisko, který mi tam chybí, protože já vlastně asi nejvíc používám 16-35 4L, což je vlastně relativně nový sklo. Předtím jsem měl 17-40, ta 16-35 je opravdu mnohem ostřejší, mnohem lepší objektiv to je. A potom mám 70-300 4-5-6, tuším, že to je L. Jo, znám. A vlastně mezi to jsem si teďka nedávno ještě koupil tu 50, ale jako na tu krajinu ji používám asi nejméně. Pak mám teda ještě 14 Samyanga 2.8. Jo, to je taky jako poměrně pověstný sklo mezi krajinářema. To je jako na tu cenu, jako ta ostrost je opravdu vynikající. Parádně. A právě třeba na nějakou noční oblohu hvězdy a takovýhle věci, je to super. No. Dál bych se asi rád podíval na další jako části. Tady to jsou skla, že jo, prostě všichni používám nějaký foťáky a tak dále, co jsou klíčové části tvýho kitu. Dneska se toho hodně honí v softwaru, si myslím, ale jako jsou zase lidi, kteří prostě ti jasně řeknou, že prostě filtr pořád tady má místo. Je to tak i u tebe, nebo to všechno honíš? Určitě. Filtry používám jako takhle, zejména asi jeden z nejdůležitějších součástí je stativ, který v podstatě používám výhradně na tu krajinu. Takže
jako pevnej solidní stativ je pro mě určitě základ. A z filtrů, já jsem začínal samozřejmě fotit s přechodákama, koupil jsem si tehdy nějaký bazarový set líček. To znamená, že se všecko, co jsem fotil v krajině, tak vždycky s přechodákem, samozřejmě, když tam byla nějaká světlá obloha, abych to smavil. A v poslední době používám spíš víc expozic a potom to lepím v počítači, protože mi přijde, že ten výsledný snímek je potom ještě dokonalejší než s těma přechodákama. Ale co používám, tak jsou ND filtry, to znamená filtry, které prodlužují expozici. Používám i vlastně hodně silný na obzvlášť u černobílý fotografie, když chci udělat takovou tu snovou atmosféru, rozmazat mraky, vodu a tak dále. Takže tam vlastně používám Big Stopper, Little Stopper a teďka ještě nedávno jsem si koupil Super Stopper od Líček. A ještě teďka zkouším vlastně filtry od čínské firmy Nisi. A musím teda říct, že jsem hodně překvapený, protože není tam v podstatě vůbec žádný barevný posun, což u těch Líček třeba se říct nedá. Tam opravdu to těžce tahne do modra ten Big Stopper a tam je to jako úplně... v podstatě ta výsledná fotka je stejná jako bez filtru, takže to bych určitě doporučil. Já jsem o tom slyšel, to mě zajímá, říkáš v poslední době, ještě mě zajímá. Slyšel jsem o té značce, nemám jí v portfoliu, uvidíme, jak se to ještě bude vyvíjet, jaký budou zkušenosti lidí, ale zajímá mě jako co odolnost a tak dále, takže možná do budoucna. Už jsem viděl nějaký fotografa, který je pro nějakou dobu používal a potom prostě říkal, že se vrátil zpátky na líčka, protože ta odolnost prostě nebyla taková. On měl problém odolností filtrů nebo toho držáku třeba? Ne, s filtrama, že prý moc jako rychle poškrábal. Všichni jsme nějaký, ale to je jedno. To asi záleží zase, jak se třeba o to staral. No ale jako tam, co je změna nebo proti líčkům právě, že i u těch přechodáků ty filtry jsou skleněný. To znamená to sklo je náchylnější třeba k nějakému prasknutí, je to těžší, ale jako co se týče tý kvality, tak já jsem zatím problém neměl. No. Martine, jsou tady taky nějaký, dneska si myslím, že fotograf, aby obstál mezi konkurencí dalších fotografů, a že jsou prostě různý styly, ty se tím živíš jako profesionál? Já s tím nežijem jako profesionál. Já samozřejmě mám nějaký příjem z fotografování, ať už jsou to workshopy nebo prodej fotografií, ale není to moje hlavní činnost. No. Protože mi přijde, že v dnešní době jsou kladený, když opravdu chce někdo v té fotografii obsát, kladený velký jako důrazy na to, aby člověk dokázal sám sebe prodat, aby prostě přežil v tom online světě, v uvozovkách, že jo, jsou tam nějaký sociální sítě, Instagram, 500 pics, já nevím, máš Facebookovou stránku, předpokládám, taky. Vlastní stránku a to všechno si jako obhospodařuješ sám, to je obrovský jako portfolio další práce, kterou většinou ty lidi nevidějí. Já bych byl rád, kdybys nějak jako přiblížil tohle, třeba kolik tě sleduje lidí na Instagramu, nebo jako jak často tam přispíváš, co tam dáváš za obsah vůbec? Tak když shrnu všechny sociální sítě, tak si myslím, že v dnešní době je určitě ten Instagram nejzajímavější. Je tam jako poměrně velká interakce vlastně všech těch účastníků oproti třeba Facebooku. Takže já na Instagramu momentálně mám zhruba 28 tisíc sledujících a jako přijde mi, že opravdu, když tam jako dám nějakou fotografii, tak lidi prostě komentujou, jako lajky přicházejí a jako takže tahle ta sociální síť funguje v podstatě nejvíc. Samozřejmě chce to být aktivní, chce to jako odpovídat na ty komentáře třeba těch různých followerů, což jako ne vždycky je. Je úplně jako příjemný nebo jednoduchý, protože někdy těch komentářů je jako hodně. Takže pak se samozřejmě snažím odpovídat spíš třeba lidem, který znám, nebo který já nějakým způsobem taky sleduju vlastně. Takže vlastně moje pozornost se teďka zaměřuje hlavně na ten Instagram. Já jsem začínal na těch sociálních sítích spíš vlastně čistě na těch fotoserverech. Takže vlastně v Čechách, když byl fotoaparát.cz, tak tam jsem jako nějak začínal vkládat fotografie, potom 500px.
který jako taky je určitě zajímavý, je tam spousta zajímavých fotografů, který jako stojí se to sledovat a potom vlastně Google Plus, který když začínal, tak byl taky prezentovaný jako že vlastně sociální síť pro fotografy a spousta zajímavých fotografů tam tehdy bylo, na to nějakých 5-6 let zpátky a tam právě jako mám i poměrně dost followerů, ale právě třeba oproti tomu Instagramu nejsou skoro to vůbec aktivní. No já mám jako na Google Plus přes milion followerů, což je poměrně vysoké číslo, ale jako mám třeba 100 lajků u fotky, což prostě... Takže se asi shodneme na tom, že ta platforma nejživější je ten Instagram. Určitě. Instagram a potom Facebook. Jak jsem říkal, takže vlastně jsou kladený strašně velký jako důrazy na to, aby ten člověk tam nějak že, odpovídal, aby si prostě byl aktivní. Já si myslím, že tohle u spousty lidí, že oni většinou si pořídí foťák, ale pak něco vyfotějí, skončí to v počítači, to si myslím, že je škoda. Jsi říkal, prodáváš nějaký fotky, děláš taky printy jako takový, to znamená prostě opravdu fotky, které si lidi pověsejí na zeď, nebo je to nějaká taky. Forma elektronického prodeje? Já si myslím, že fotografie by vždycky měla skončit na papíře a vlastně už když mačkáme spoušť, tak bychom měli mít na paměti, že ten výsledný produkt bude prostě velká fotka na zdi. Takže jako tohle mi udělá největší radost, když samozřejmě si někdo objedná print, nebo když prodám fotky do časopisu, do kalendáře, protože když to prostě někomu potom visí na zdi, tak je to, tak je vlastně to nejlepší. Jak často, kolikrát v týdnu bereš foťák do ruky? To asi záleží na nějakém ročním období, jo. Že já nevím, když je třeba podzim a opravdu jsou podmínky, tak to může být 3-4x týdně. V tomhle tom předjaří, co je teď, tak třeba jsem měl naposled foťák v ruce asi před 10 dnama, no. Takže je to... Teď se věneš údržbě archivu, snažíš se... Teďka tak nějak zpracovám ještě nějaký fotografie, ale už teďka není nic moc novýho, tak doufám, že se zase něco příprava na jaro. Že se něco nafotí, no, v brzký době. Jo, už se mi zdá, že je to za rohem. Co tě inspiruje? Blíží se jaro. Jsou to nějaký roční období, nebo je to nějaký volný čas, to, kde žiješ, nebo to, s jakýma lidma se stýkáš, co tě inspiruje k té tvorbě jako takový. Já jsem samozřejmě to nějak studoval, tvoji tvorbu a tak dále. Já tam vidím jako technickou dokonalost za mě. Nádherný prostě krajiny, že jo, ale jo, zajímá mě, co tě žene dál, aby si se zlepšoval a co prostě je takovou tou motivací. Tak mě jako určitě asi nejvíc inspiruje, to je takový klišé trošku, ale inspiruje mě prostě příroda tím, že prostě se člověk dostane ven a je třeba v tom lese a prostě, když je tam ta správná atmosféra, opravdu se jenom 2-3 hodiny prostě procházím někde třeba v Užických horách, v Bukovém lese, tak ta inspirace nějak jako přijde sama, no. Pak už to je jenom hledání těch motivů, což se může na první pohled zdát jako jednoduchý, ale není to úplně jednoduchý, protože aby opravdu ta kompozice tam správně zapadla, tak to... Se nedá si vyfotit každý strom, nebo dál, není to potom něčím výjimečné. Ale já bych to asi rád doplnil, možná, že je to o tom, že kdyby to bylo jednoduchý, tak by to dělal každý, ale protože to není jednoduchý a nějak tě to jako vyzývá k tomu, rád tam trávíš čas. Rád tam trávím čas a snažím se, jakoby pořád se snažím do těch fotek dostat ještě víc, než prostě jsem tam dostal doposud, to znamená, samozřejmě snažím se vychytat ty úplně nejzajímavější podmínky, což ale častokrát končí nezdarem, protože člověk sleduje počasí téměř neustále. Ve 4 ráno vstanu, sednu do auta, jedu prostě 150 km, vyškrábu se na kopec a potom přijde místo mlhy nízká oblačnost, nevyleze slunce a tak zase jedu zpátky, ale prostě člověk se dostane ven do té přírody, nějak má možnost pozorovat to počasí, jak se to chová a z toho se zase učí do budoucna, jak to vlastně líp využít a potom, když to jednou z 5 z 10 pokusů vyjde, tak to vždycky stojí za to. No. Říkal jsi, ve 4 ráno staneš, tohle úplně jako není, to je samozřejmě pro všechny krajinní fotografy ten hlavní, jako ten vstát ráno. To je, občas je to těžký, to jako je pravda. Přesně tak. Taky se dá fotit večer, že? No jasně. Což je taky možnost, no, jak to. A zajímá mě teda, plánuješ, připravuješ se na nějaký
zítra si řekneš, že zítra je prostě mám čas a zítra ráno jsem se na to vyhranil celý den, dejme tomu prostě ráno v kolik vstanu, jdu, řekni mi jak to je, studuješ večer, jakým směrem vyjde slunce, kde bude vycházet, jaký bude světlo, jak jsi říkal, jestli bude mlha, jestli bude oblačnost. Přesně. Zkus jako... to popsat jako od těch příprav, nabiješ baterky, že no vyčistíš. No asi ten hlavní impuls je v tom, že třeba teďka, já nevím, se podívám na počasí na zítra a dejme tomu, že by třeba hlásili na ráno, že má přecházet nějaká fronta, za frontou prostě by se mohly vytvořit mlhy, uklidní se vítr, bude vyčištěný vzduch, to znamená, že dobrá dohlednost. Jako, no, bylo by asi fajn teda někam vyrazit fotit, tak jak jsi říkal, tak zkontroluji techniku, jestli jsou nabitý baterky, jestli mám batohu to, co potřebuju. Potom teda ještě večer zkontroluji počasí, nějak těsně předtím, než jdu spát, jestli to opravdu ta předpověď sedí, jo, když to vypadá, že dobrý, tak nastavím budíka. Ráno vstanu, tuhle tu roční dobu by to bylo zhruba okolo těch 4 hodin, pokud bych jel z Prahy. A potom teda dojedu na tu lokalitu, vyběhnu na místo tak, abych tam byl ideálně hodinu před východem slunce, ale většinou tak tři čtvrtě hodiny, půl hodiny a pak už... Už přesně i víš, jako mě se třeba někdy stává, že už jako vím na jakým přesně na tom místo, kde budu a už přesně tu fotku jako vidím. Je to tak, jako takhle to máš, nebo přijdeš, hledáš si záběr, hledáš si zajímavý popředí, pozadí, prostě jak to, už přesně víš, za jakou fotkou tam jdeš? Asi jak kde, ale většinou ten záběr mám tak nějak jako vymyšlený dopředu. Takový ten první, jo, že když člověk opravdu přijde ještě za tmy, postaví stativ, tak tam už jako tuším, co bych tam chtěl. A pak samozřejmě, když vyleze to sluníčko, tak už si člověk hledá nějaký vlastně další pohledy, ať už na široký sklo nebo na dlouhý, protože zvlášť třeba potom, když je tam mlha a vlastně vystupují z toho třeba vršky stromů nebo skály, tak tam se nám potom jako vychytávat hezky. Nějakým hezky tím telefonem, fotem prostě. Přesně, nějaký detaily. A to mě baví, no, protože to je vlastně po každý jiný. Jo. Záleží na výšce té mlhy, na vlastně úhlu, kde vychází slunce, jakým směrem jdou ty paprsky. Co chystáš ještě pro rok 2017? My teda jsme řekli, že tě tady u nás v Megapixelu uvidíme v květnu jako garanta. Samozřejmě tý soutěže roku s Megapixelem, tý části pro krajinářskou fotografii. Chystáš nějaký autorský výstavy a tak dále, kde tě lidi můžou potkat osobně třeba mimo teda tvoje workshopy? Výstavu teďka úplně nechystám žádnou. Chtěl bych co nejvíc fotit. Mám vlastně naplánovaný nějaký akce už na letošek. Příštím týdnu, pokud to vyjde, tak Island, potom nějaký Dolomity v Čechách, v Český, Švýcarsko, Jižní Morava, Český středohoří bych chtěl taky trošku víc zahrnout letos. To je moc pěkná, to si myslím, že je moc pěkná lokalita taková. Český středohoří. Jo, to je jako zajímavý. Je to i jako z Prahy poměrně dostupný. Jo, v pohodě. Ale taky chce to tam vychytat jako všude. Prostě pracovat s tím prostředím, s počasím. Že tam to chce někdy třeba zakrýt nějaký ty fabriky dole mlhou, protože často to tam vystupuje a kouří, takže všechno schovat. Máme tady samozřejmě určitě nějaký portfolio lidí, kteří by chtěli začít s tou krajinou fotkou a tak dále. Co bys jako doporučil, že je úplně jako hlavní motivací, nebo by mělo být hlavní motivací pro ty lidi, co bys doporučil začínajícím lidem v krajinářské fotografii, jak pracovat a... No jako určitě do toho začátku chodit ven co nejčastěji a fotit co nejčastěji, protože to, jako to si myslím, že je opravdu to nejdůležitější, protože jako ta fototechnika je důležitá, ale ve finále, když jako budete mít úplně nejlepší foťák a nejostřejší, nejtěžší, nejdražší objektivy, tak to neznamená, že uděláte nejlepší fotku. Jo. To je opravdu o tom chodit často a přivstat si. Takže jako klidně, pokud třeba člověk nemá úplně nějaký velký finanční možnosti, tak si koupit nějakou základní zrcadlovku, no prostě bez zrcadlovku, třeba nějakou Fuji nebo něco takového. Setový objektiv nebo prostě nějaký širokáč a stativ a prostě vyrážet fotit, zkoušet
A to by bylo asi moje jako doporučení. Jako úplně se nezaobírat tou technikou, odpoutat se od té techniky a spíš tam do té fotografie přenést nějakou svoji vizi a snažit se prostě tam něco vytvořit a než prostě zabývat tím, jestli mám správně natočený polarizák, tak opravdu spíš přemýšlet nad kompozicí, nad světlem, abychom prostě do té fotky dostali to, co tam má být. Tak jo, já ti moc děkuju, že jsi přišel, že jsi byl naším hostem tady. Samozřejmě, že se teda ještě uvidíme, doufám, v květnu. Určitě. Vám samozřejmě, pokud se vám to líbilo, tak lajkujte, odebírejte, napište jakýkoliv komentáře. Jak jsme řekli, Martin tady bude na besedě nebo možná i workshopu v květnu, bude naším garantem soutěže roku s Megapixelem a díky, mějte se hezky a na viděnou. Díky, na viděnou. Megapixel. Umění fotit.